Takže cenu za nejlepší kameru získává Radoslav Bednárik s filmem Kurací rezeň z občanského sdružení Bolera sleden jeden člověk Bratislava. Já mám vlastní kameru, ale toto robím pro televizi Rojko Pipomahám. Cenu získává film Lucida Momenta. Já bych chtěla poděkovat panu inženýru Antonínu Tesaříkovi, který mě umožnil a mým kolegům vstup v nemocnici, protože bez toho by se to neobešlo. Dobrý večer, já ještě jednou děkuji Petře Hojnové, kteří je výborná režisérka místní kamerovky, protože jinak bez Kaťky by nikdy nebyl filmem. A já bych chtěl poděkovat tomu jednou, že na tady zelenou pohody a děkuji moc. Organizace Stébo Sedlčany, konkrétně hrabě Petr Cihelka a pan Kolze Pavlovské. Je fascinující setkání s těma prostě, jo? Jako co oni prostě svojí bezprostředností dokážou vás vlastně vtáhnout, jo? Jsou tam naplno jako s celým svým životem a prostě je to úžasný, každý ten moment jejich jako vyjádření prostě je vtahující, je to úžasný a s tím souvisejí ty filmy, no. Se zdravotním postižením. Raději se zdravotním postižením. A Michal. Takže přichází teď Michal Dvořák. Michal Dvořák. Teď se za nejlepší ženský výkon ve vedlejším roce získává Michaela Fialová za to dnes nedává. Co to? Ty mě tak hrozně líbilo. Chci poděkovat Markovi a Tomovi. Holky, mě jste se líbili všechny, jo? Ale porota určila, že vyhrává Hana Pazderková za roli Helenky z filmu Zločin na poště. Organizace Stéblo Sedlčany. Já děkuji Andře a Malkovi, že jsme natočili film Zločin na poště. Koho bych si ještě chtěla místy nastudovat, tak jsou to dva lidi. Jedna věc je z Planety divadlo Clown, jeho hra očí, která měla v sobě jak šibalství, tak i smutnou duši klauna. Tak papírek je prázdný. Je prázdný úplně, Martine. Ale je tam napsáno jedno jméno a to jméno zní Vojtěch Černý za film Planeta divadlo. Organizace Chráněná dílna Svatý Prokop u Červeného Javorce. Já úplně jsem žasla, jo. I ta mimika všechno strašně sedělo. On je jinak strašně stuhlej, ale rozhodně to teda dělá prostě to okolí, že se uvolní a že on tam vypadá úplně jak zdravý člověk. A potom Kukrla na Marzu. Na mrazu řekl Hřebejk a já to teď furt říkám. Kukrla na mrazu. Tak tam hlavní představitelka, když třeba prostě mluvila o tom, o lásce nebo o touze navázat přátelství, tak jak vlastně tyhle patetické věci, nebo který znějí od nás pateticky, jak dovedla říkat prostě, obyčejně a právě proto silně. My jsme v této zvláštní ceně poroty chtěli ocenit film, který nám přišel mimořádně originální. Zvítězil film Kukrla na mrazu, sociální služeb Přebetov a já bych ještě zdůraznil, že jsme přihlídli k fenomenálnímu výkonu Dany Pospíšilové. Naši herci nepřehrávají, naši herci jsou úplně přirození a jsou šikovnější a nemají na to žádné školy. Představte si, že ty profesionální herci studují celý život, kolik peněz je zatím, když to naši herci hrajou zadarmo, prostě jsou to herci z ulice a jsou mnohemkrát lepší. Já jsem zrovna zítra jdu tady do toho divadla na zkoušku. Něco vám ukážu. Tohle jsem se měla dneska večer naučit.
místo toho jsem byla prostě tady a vůbec nelituju, jo. Vůbec nelituju prostě, protože mě to tak strašně obohatilo. Jak ty lidi, který vlastně v těch filmech hrajou, který vlastně se perou nějak s tím osudem, tak i zase vy, který jim pomáháte s tím osudem se prát, elita národa. Já jsem ráda mezi elitou. Vítězným filmem, který dostane cenu České televize a bude se k nám moc přijít podívat, nebo jeho autoři, je film Hotel u 12. No! Rád vás zase vidím. Rád vás vidím, protože jsem rád s lidmi od filmu a se skutečnými herečkami a herci. Je to nabídané. Cenu za nejlepší mluvené slovo získává organizace Domov Horizont Kyjov a Zelený dům Pohody Hodonín. Film Lucida Momenta. Gratulujeme Lucida Momenta. Jste tady pečený, vařený. Tenhle film byl prostě natočený opravdu s radostí pro vás. A abyste i vy tady, co sedíte, měli dobrou náladu a radost z toho, co my dovedeme prožívat a cítit v běžném životě. Protože je to potřeba prožívat. Člověk je člověkem jedině tehdy, když něco dokáže takovýhohle. A opravdu, když potom může říct, jsou dobrý a nad to není, opravdu, že ne. Já bych tady prostřednictvím kamery chtěla strašně pozdravit Štěpána. Jeho role patologa se mi velmi líbila. Velmi mě pobavila scénka, kdy poznamenal, že... No, to si podívejme. Já si tady pětovám a nakonec zjistím, že operuju. To mě dostalo a myslím si, že Štěpán herecky roste. Tak jen tak dál. Každý bych přál, aby vlastně si mohl zkusit, jaký to je, když po těch měsících anebo třeba letech problémů a řešení všeho možného, naraz člověk sedí v té tmě a vidí to svý dítko, jak se tam prostě úžasně realizuje. Ani nemůžu říct převádí, ono se vyloženě realizuje. Tak to bych přál každému. Pilku, prosím. Tak cenu za nejlepší film získává film... Planeta! Já ho dívám. Planeta! Divadlo! Tady s kamarádama natáčíme vždycky film na festival, aby se vám moc líbil, a předávám slovo. Já bych se poděkovat všem maminkám, Patrikovi, Davidovi, Gábině, Pavle a Majdě! A Diegovi! Děkuji vám všem a mám líbil náš film. Už se nedokážu představit, že by byl červen a začátek června a já, že bych nešla sem. Mě to prostě tady strašně baví, baví mě trávit ten čas mezi postiženýma, to mi vlastně už ani to slovo nepřijde patřičný, prostě tady na Mental Hour. Čau, Jo. Tak příští rok další míra, jo? Pro televizi Vizi Roman Sedláček. A Dušan Můrko. A co se vás optat? Jste rád, že naši vyhráli v hokeju? My to si světa? No určitě. Určitě, my jsme taky. Taky jste. A držel jste pásce? No nedržel jsem tady kladívko v ruce.